Nazdar, vítám vás tu u takového dalšího videa. Tentokrát si probereme malou věc, o které jste možná už někdy slyšeli, a ta věc se jmenuje Arrowverse. Pokud vám to nic neříká, tak se jedná o takový seriálový univerz, kde vlastně jsou postavy z DC komiksu převedené na televizní obrazovky, dejme tomu. Je to pod stanicí CW, která dělá spíš takové seriály pro náctiletější lidi. Přesto tyhle ty seriály sklidily velký úspěch, spousta komiksových fanoušků si je užívala, sledovala a podobně. A spousta lidí si mě žádala v komentářích, ať udělám recenzi na Arrow a Flashe a podobně, tady tyhle ty seriály. Ale upřímně, mě se nechce moc dělat recenze na tyhle ty show, protože ani jednu jsem nedokoukal do konce. Různě jsem je dropl, Arrow a někdy v 6. sérii a tak dále, takže nemám ani moc vůli to dokoukávat. Spíš bych chtěl ale něco jiného probrat ohledně těchto seriálů, a to, jak se prakticky staly téměř dokonalým seriálovým univerzem, co se týká komiksů, něco jako MCU pro televizní show. Takže, aby vás tak trošku uvedl do toho, co to Arrowverse je. A jak to vlastně začalo? V roce 2012 začal seriál Arrow, který sklidil solidní popularitu, měl skvělé slednutí, spousta lidí si ho vychvalovala na internetu a první dvě série byly opravdu, opravdu kvalitní a musím říct, že ty bych doporučil klidně vidět každému, protože to opravdu, co se týká toho komiksového světa, stojí za to. Jasně, místy má je to trošku levnější, protože je to televizní tvorba a taky jde o to, že to má asi 24 dílů, 22 dílů na jednu sérii, což je opravdu hromada dílů, čili ten scénář místy musí pokulhávat nebo je prostě takový víc epizodní a fileroidní. To jsou ale problémy, které většina těchhle z těch seriálů má a dají se s klidem přejít, protože ta kvalita je docela solidní. Nejedná se o žádný top tier, Netflix, Marvel seriály byly na to, co se týká kinematografie a jiných věcí, určitě kvalitnější, ale pořád po příběhové stránce to byla fajn věc. V druhé sérii se objevila postava Barryho Allena, ale ještě neměl superschopnosti. Pro ty lidi, co neví, Barry Allen je Flash. No a tehdy se začal tak nějak střádat pomalu ten univerz seriálový. A s tím, jak odstartovala třetí série Arrowa, tak začal i nový seriál The Flash. Ten samý rok začal i seriál Supergirl, ale ten spadal v tu chvíli ještě do jiného univerza a do jiné televizní stanice. O rok později se k tomu přidali Legends of Tomorrow a mezi tím vznikal i seriál Constantine, který taky spadal víceméně pod jinou stanici. No a následně ta Supergirl začala spadat pod CW a Konstantin se zrušil a podobně a celé se to tak nějak slilo do jednoho většího univerza, kdy vlastně Supergirl jak kdyby byla v tom samém univerzu, ale v jiný alternativní dimenzi nebo verzi světa. No a teďka, když tak trošku chápete kontext tohoto seriálového univerza, tak bych chtěl vysvětlit, co vlastně na něm bylo tak unikátní, skvělý a čím vlastně se málem stal perfektním seriálovým univerzem. A to je věc, což jsou vlastně jejich crossovery. Tohle to začalo už s první sérií Flashe, kdy vlastně ty seriály vycházely každý týden jeden díl z toho daného seriálu, čili vyšel první díl Arrowa, další den vyšel první díl Flashe, potom se k tomu přidali legendy a tak podobně. No a díky tady tomu si mohla ta televizní stanice vynahradit to, že určitý jeden díl ze série obětovali jakýsi mu crossover tady těch hrdinů. Čili v první sérii Flashe byl příběh, kde vlastně byl Arrow versus Flash, ty postavy tam spolu víc interagovaly, dočkali jsme se prvního souboje, kdo je lepší, ten co má super schopnosti, nebo ten co má jenom trénink a podobně, takový ty typický komiksový věci, který můžete znát právě ze sešitů superhrdinských komiksů a tak dále. A to bylo opravdu unikátní a skvělý. No a nakonec teda tahle stanice měla 4 ty seriály. Arrowa, Flashe, Legendy a Supergirl. A během jednoho týdne si mohli vyhradit 4 tyhle díly z té jedné série, kde odvyprávěli jeden nějaký event, jeden nějaký příběhový oblouk. Což bylo opravdu skvělé a byla to jedna z věcí, na které se fanoušci těchto seriálů těšili úplně nejvíc. Kdy ty postavy se spojí proti nějakému většímu problému a je tam tenhle ten event. No a tady tahle myšlenka se mi opravdu velmi, velmi líbila. Představte si, kdyby třeba tohle to převzal teďka Marvel a měl seriály, které by vycházely týdně, jako na běžné televizní stanici, ne jako na nějaký streamovací službě, kdy to vyjde během jednoho dne.
a měli by tam třeba 12 dílů ročně. A mohli by ten jeden díl z každého seriálu nebo dva díly z každého seriálu obětovat na to, aby udělali nějaký crossover. Čili vlastně si představte, že byste měli seriál třeba, nevím, o Spider-Manovi, Daredevilovi, Luke Cageovi a nějakých dalších dvou postavách. Měli byste pět seriálů, které by se ve stejnou chvíli vysílali a potom byste si vynahradili na těch pět dílů z každého toho jednoho seriálu jeden díl, nebo třeba 10 dílů z každého seriálu dva díly, na to, abyste odvyprávěli něco jako Avengers příběh. Což tomu vesmíru dodává vlastně takovou větší hloubku, to, že ty postavy se jednou sejdou, vyřeší nějaký větší problém. A mnohem více to připomíná ty komiksové eventy, jako je Civil War, kdy vlastně z každého toho čísla nějakého komiksu máte většinou ty tajiny, co se tak nějak k tomu eventu vztahují, nebo máte vyloženě ty sešity, které propojují příběhy všech těch postav a to dění každého toho hrdiny, který má svůj ten vlastní příběh, vlastní problém, vlastní záporáky, se na tu chvíli obrátí na nějakou větší hrozbu. V těch CW seriálech to byl krize na Země X, kdy vlastně bojovali s nějakou alternativní realitou, kde byli tyhle ty hrdinové jako nácci a bylo to opravdu zajímavé, čili obsadili ty samý hrdiny akorát do záporných postav a fanoušci, včetně mě, tehdy si to strašně užili a pochvalovali. Potom byl Elseworlds, kde vlastně ty postavy žili jak kdyby alternativní příběh, že ten, co hraje Flashe, byl Arrow a ten, co hrává Arrowa, byl Flash a tak dále a tak dále. A tohle je podle mě věc, která z těch seriálů dělala prakticky téměř dokonalý seriálový univerz. Jedna z věcí, co to rozbíjela, že často tenhle ten koncept nevytěžili na max, další věc, co to trochu zabíjela, byl rozpočet, čili spousta těch určitých efektů, nepřátel a hrozeb nepůsobila tak dobře, jak by mohla. Další problémy se týkaly scénáře a jiných věcí. Plus kvalita těch seriálů samozřejmě tím, čím déle běželi, upadaly. Třeba první dvě série Flashe, první dvě série Arrowa jsou úplně fakt parádní a pak už jde ta kvalita jenom sestupně dolů a prakticky s každou sérií to bylo horší a horší, aspoň dokud jsem to sledoval já. Teda musím říct, že čtvrtá série Arrowa byla nejhorší, ale ta pátá, šestá taky nebyla žádný skvost. Co se týká legend, tak tam to bylo trošku naopak, tam spíš ta kvalita se trošku zvedala, ale přesto legendy byly jeden z těch nejslabších seriálů od začátku. První série se brala docela vážně a pak už to začali brát dost nadsázkou, což v rámci těch Legends of Tomorrow bylo docela fajn, ale v rámci celého toho univerzu to nepůsobilo potom úplně tak uceleně, jak by mohlo. Ale potom časem se tam objevil třeba Konstantin, kterého hraje Matt Ryan ze seriálu Konstantin a je naprosto výborný v té roli, takže je tady spousta věcí, která ten seriál tak trošku pozvedala na nějakou větší úroveň. Každopádně, jo no, prakticky tenhle ten koncept se mi strašně líbí a byl bych rád, kdyby ho uchopil někdo jiný, což se asi nestane, protože dneska už většina těch seriálů se tlačí na ty streamovací služby a podobně, zvlášť těch superhrdinských, a na to, aby někdo rozjel ještě takovej rozsáhlý univerz jako tady CW s DCčkem, toho se už asi nedočkáme. Což je tak trošku smutné, protože ten potenciál tam byl, ale je dost nevyužitý. Samozřejmě nakonec tady bylo, když končil seriál Arrow Crisis on Infinity Earths, což bylo vlastně takový endgame těchto seriálů a nedopadlo to pro spoustu lidí tak dobře a i když to bylo fajn, mohlo to využít víc těch věcí z toho seriálu. Já jsem osobně viděl nějaký momenty z toho eventu, protože už jsem se o ty seriály moc nezajímal, ale určitý rozloučení s nějakýma postavami přišlo, že nebylo úplně nejlíp zpracované. Každopádně tohle je celý tak nějak můj postoj k těm CW seriálům, takže pokud vás zajímaly nějaký moje názory a myšlenky na to, tak tady to máte. A zajímalo by mě, jestli vy si myslíte, že tenhle ten koncept seriálu a seriálovýho univerz je opravdu tak dobrý, jak popisuju, nebo si myslíte, že tady jen plácám blbosti a ty seriály jsou na hovno tak jako tak, nebo jestli byste rádi viděli někoho, kdo uchopí tenhle ten univerz koncept trochu líp, zvládne ho trochu líp a mohli bychom se dočkat nějakých lepších eventů, kdy opravdu se stanou nějaké epické věci, které vychází i z těch komiksů a jsou mnohem lépe zpracované, než to, čeho jsme se dočkali u CW. A tím nechci říkat, že to byl vyloženě trash, ale prostě to byl spíš nějaký lehký nadprůměr než co jiného a nic světoborného většinou. Nejlepší na tom všem byly ty interakce mezi těma postavama, nikoli v ten epický příběh nebo
ty efekty nebo ten děj, co se tam odehrával, to bylo většinou takové trapné klišé, až na pár momentů, jako třeba postava Martina a Jaxe a podobně, a.k.a. Firestorma. No, ať už to nějak neobkecávám dál, doufám, že se vám tohleto video líbilo, že to nebylo jen takové kecání do prázdna a dejte mi vědět, jak se vám líbí tenhle ten formát videí a jestli bych měl třeba ještě o nějakých jiných seriálech takhle pohovořit a jestli se vám teda líbí ten koncept těch CW seriálů od DCčka, jak to tady spravili. Budu moc rád za like nebo dislike, napište mi do komentářů, co mám zlepšit třeba do příštích videí. A nakonec děkuji mým úžasným členům, kteří podporují tento kanál a díky nim se můžu videím víc věnovat a oni za to mají nějaké super výhody, teda aspoň doufám, že jsou super. Mějte se a vidíme se někdy příště. Zdarec.